Dobrý den, zdraví vás Mike ze CGS u nouzové verze Geek Talku. Co se stalo? Já jsem celý díl pěkně nahrál s Radkem v pátek 16.10., aby nám pěkně 17.10. vyšel, tedy v sobotu jak má, ale bohužel selhaly mi moje diskové pole, používám pro nahrávání a přišel jsem o ty source filey. Nicméně Radek to zachránil, jakož si nahrává šikovně všechny Skype rozhovory, které jsme právě Skype jsme použili jako program při tom nahrávání Geek Talku jako obvykle, takže mi aspoň poskytl zvukovou stopu a tudíž jsme o to nepřišli, přišli jsme pouze o obraz. Nicméně bohužel ten z Radku záznam zvuku je v trošku nižší kvalitě, takže omlouvám se za tyhle ty věci a tenhle ten díl pátý je teda tím trošičku poznamenán, ale to podstatné tam je, takže když si to dáte jenom na poslech, dozvíte se v Geek Talku to, co byste měli. Takže teďka již tedy k jeho samotnému obsahu. Dobrý den, zdraví vás Mike s Radkem. Zdar. Ze CGS, jak můžete vidět i nahoře, a jsme u pátého Geek Talku, kde vy se ptáte na otázky, které nám vždycky pokládáte v posledním Geek Talku, takže v tomhle případě ve čtvrtém, a my vám na ně odpovídáme. V tomhletom díle nám tady těch otázek moc nepřistálo, na některé z nich jsem už odpovídal přímo v diskuzi, ale nicméně se projedeme. A tudíž jsem se rozhodl, že aby tohle to nebylo nějak extra krátký, tak se tu rozkecáme o nějakých jiných věcech, které by vás mohly jako diváky zajímat. Takže ten čas tak nějak zalepíme, aby jsme se dostali na těch 20 až 30 minut na tohle to video. Takže nicméně pojďme nejdřív proletět ty dotazy, které jste nám tady zanechali ve čtvrtém Geek Talku, a to opět od nejstaršího po nejnovější. Takže tadyhle mám otevřenou už diskuzi, která tady napsal Havry, který se mě ptal: Majku, máš v tom svém kouzelném balíčku her i Silent Hunter 3? Tak, já jsem tady na to komentoval, nebo až po chvilce jsem na to komentoval, dřív komentovali jiní, jak je vidět, a komentář tady jsem zanechal, jak jsem napsal. Silent Hunter 3 už asi točit nebudu, protože ta hra je přece jenom už trošku pasé. Budu točit nicméně Silent Hunter 4, případně i z mody, a udělal bych na to i snad nějakou takovou roleplayovanou nebo minimálně nějakou walkthrough sérii, takže tohle to v plánu je, takže co se týká tohohle ponorkového simulátoru, můžu vás potěšit, mám plán to točit. Silent Hunter 3 už ne, jen ho zmíním jako předchůdce. Tak, můžeme jít dál. Bornel se ptá: myslíte si, že mnohdy přestřelené minimální požadavky na hardware u her jsou jen tah vývojářů, aby skryli svou neschopnost optimalizace? Ano. Jo. Jednoduše řečeno, určitě. Ano. Určitě. Já jsem něco podobného odpovídal v Tech Talku, což jenom připomínám je série, kam naopak zase vypíšete své technické dotazy nějakého takového podobného ražení. Nicméně i tahle ta otázka rozhodně patří sem, protože taková jakoby všeobecnější, ale jinak technické otázky na jestli hru rozjedete na své konfiguraci nebo který notebook je lepší a tyhle ty prostě všechny věci patří do Tech Talku, jenom bych připomněl. Ale co říct, důležitá věc, dneska hry, jejich minimální požadavky znamenají, že na dané konfiguraci minimální tu hru spustíte, ale neznamená to, že na té konfiguraci bude hratelná. Jako dobrý příklad ze všech možných her bych možná vzal přímo Armu 3, protože na její minimální konfiguraci tu hru pustíte, ale hratelný to nebude, budete mít 10 a méně FPS a snad i Altis na tom vůbec nepustíte, protože tomu počítači s těma minimálníma požadavkama, pokud bude mít přesně takové, jako ta hra požaduje, dokonce Altis ani se nenačte, protože je moc prostě velký grafický paměti nebo operační, nevím teďka, prostě se to nepustí. Takže to je jedna z věcí, na kterou vás chtěl upozornit. Minimální požadavky jsou opravdu, že to spustíte, ne že to budete hrát. Doporučované požadavky, tam už většinou je to lepší, tam už skutečně tu hru nějak hratelně si zahrajete, byť na nejnižší detaily, ale i některé, řekněme, z dnešních her, které jsem viděl doporučované požadavky, mi bylo rovnou jasné, že je to stejně případ jako s těma minimálníma, takže pozor, vždycky raději mějte trošku ty, řekněme, ty své komponenty lepší, než jsou minimální nebo i doporučované v dnešní době, protože ty vývojáři s tím docela dost tak jako kouzlej. A ty jsi odpověděl na trošku jiný dotaz, než se konotá. Já jsem se k tomu chtěl dostat. No. Máme čas tady dneska se rozkecávat. Ano, máme čas, rozkecáváme se samozřejmě. Protože ty jsi řekl přesný opak toho, na co on se ptal. Že vývojáři přestřelej ty minimální požadavky, i když to rozjedeš na počítači, který by to rozjet podle vývojářů neměl. Jasně. Což je příklad třeba her od EA v poslední době.
Jo. Nebo i od Ubisoftu, co se týče asistenských dob. Tomu jsem se právě chtěl dostat. To je ten opačný extrém, na který si Radku vlastně odpověděl rovnou v úvodu. A ano, oni ty, některé ty požadavky jsou naopak zase přestřelený, což já z toho vidím. U Call of Duty to bylo u právě her od Activisionu, tak od EA, to často se s ním teďka setkáváme, že oni naopak, a to je hlavně v Americe, si ty lidi, právě jak jsem teď říkal, tohle to se v minulých letech stávalo, že opravdu ty lidi na ty minimální požadavky tu hru hratelně nespustili. A začaly v Americe hlavně padat žaloby na ty vývoje, na ty herní studia, nebo potažmo na ty distributory, že prostě lžou. A oni teďka právě na ty firmy na to začaly reagovat tím, některé tyhle ty jmenované například, že naopak ty herní, že ty vlastně požadavky přestřelujou, aby se jich tohle to netýkalo a nestávalo se jim to a ty lidi za to nemohli žalovat, že vlastně lžou. Takže teďka, přesně jak tady Cornel píše, ty požadavky někdy naopak bývají teďka v poslední době i přestřelené a rozjedete to i na nějších, takže ve výsledku nevíte. Ve výsledku je to prostě nic neříkající téměř údaj. A nejlepší je nějaké doporučení třeba od nějakého youtubera, který vám k tomu něco řekne. Většinou se právě, když jsou nějaké recenze na nějaké nové hry nebo první dojmy, tak tam právě lidé hovoří o tom, jak jim ta hra jede, jakou má optimalizaci a tak dále. Takže tam se z toho třeba dozvíte přibližně, jak vám to pojede. Takže musíte ho hledat. Tyhle ty informace dneska nejsou úplně tak přesné, jako původně, když tohle to označování vzniklo, byly. A nebo fora samotných her, samozřejmě. Samozřejmě. Ale tam musíte být schopný si vyfiltrovat lidi, kteří jsou naštvaný jenom protože je někdo pětkrát po sobě zabil v multiplayeru a nadávají na to, jak je ta hra na hovno. Jasně. Takže asi takto. Tak, další otázka. Tak, tady otázka na ovladače ke grafice AMD. Tak, tohle to je zase jeden z těch techničtějších dotazů, které bych třeba příště raději viděl v tom Tech Talku, protože to je zase jedna z věcí, o kterých bych se teďka tady mohl rozkecat na další dobu. A tady se chceme rozkecávat o jiných věcech spojených s kanálem, nebo otázky na nás, nebo co plánujeme, nebo nějaké naše zážitky a zájmy a blablabla, cokoliv takového. Netechnické dotazy. Ano, tohle je přece jenom ten technický dotaz, ale odpovíme na něj, protože dneska je čas, takže jo, co můžu doporučit úplně v základu, je skutečně zkusit ty grafické ovladače úplně odinstalovat. To znamená přes ovladací panely přidat nebo odebrat software, tak odinstalovat všechny grafické, všechno, co má něco společného s grafickýma ovladačema AMD, takže tam AMD Catalyst a grafický ovladač AMD, nebo nevím, jak se to tam jmenuje. Takže tohle to všechno odinstalovat, restartovat počítač, potom je dobrý ještě manuálně smazat z Windowsu všechno, co s těma ovladačema má něco jakoby za spojitost. Takže podívat se na C-čko, do Program Files, pokud máte 64-bitový operační systém, ještě Program Files 86, do složky Program Data, to pozor, to je skrytá, tam si musíte nechat zobrazit skryté složky. Stejně tak se podívat do svého profilu User, tam se podívat do složky App Data, Local Roaming. Ze z těchto složek prostě smazat všechno, co je AMD Catalyst nebo AMD Drivers a tyhle ty prostě věci smazat, ručo, protože často i po odinstalaci grafických ovladačů to tam zůstane a právě může dělat neplechu. No a potom teda stáhnout nejposlednější grafické ovladače a nainstalovat je, restartovat počítač, problém by měl být odstraněn. Pokud ne, jak tady ten člověk píše, že si právě stáhnul nějaké pravděpodobně novější, jak tady píše, prostě si stáhnul grafické ovladače a ty FPSka mu šly dolů, je to možný, v tom případě, pokud to nepomůže, tenhle ten návod nebo postup, jak jsem řekl, odinstalovat opět stejným způsobem a stáhnout tu verzi původní, kterou měl, nebo zkusit prostě jinou starší verzi ovladačů, s kterou to bude fungovat. Jinak tomu není moc co říct, bohužel. Jinak u toho odinstalovávání a nadále teda spíš smazání těch složek, pokud máte i AMD desku, tak některé ty ovladače můžou být i k té desce samotný, takže na to si dávejte pozor. Jo, ano, důležité, když říkáme smazat grafické ovladače, skutečně než něco odinstalujete, tak si zjištěte, že to je skutečně grafický ovladač a že si třeba nemažete nějaký ovladaček k chipsetu, pokud máte i AMD desku s AMD procesorem, protože to byste fakt nechtěli, to by vám ten počítač mohl úplně přestat fungovat. Což bychom vám neradi takhle jako poradili špatně, takže opravdu vždycky dávajte pozor, když tomu nerozumíte, ověřujte si fakta. Když na internetu většinou zadáte ty názvy těch jednotlivých programů, tak vám to vyplivne, co to je. Takže tohle to si zjistěte, abyste si nesmazali něco, co nemáte. Tak, ale jdeme k dalšímu dotazu. Fastmover.cz. Jo. Ten se ptá na Wargame, do týdne by měly vyjít nové mapy, takže pravděpodobně do dneška. Bude alespoň nějaké
Z nějaké té mapy video, já za sebe řeknu, že ne, protože Wargame, ač ho mám nainstalovaný, tak nemám absolutně žádnou chuť ho spustit. A už vůbec ne, třeba se i učit nějaký nový mapy. Samozřejmě video třeba já s Mikem versus AIčko bychom udělat mohli, ale opět je to jedna z věcí, která je velmi okrajová v tom našem, tý naší oblasti zájmu. A než se k ní vůbec dostaneme, tak už to bude hodně zastaralá věc. A pravděpodobně už na to budou i lepší videa někde jinde. Určitě. Tady bych právě rovnou řekl, jak už jsme několikrát opakovali v minulosti, Wargame je jedna z těch hodně těžkých, řekněme, hardcore her a my prostě nemáme čas se tou hrou zabývat natolik a hrát jí, aby jsme z ní něco předvedli. A nebo aby jsme k těm novým mapám třeba mohli něco říct. Mohli bychom vám prostě říct, ano, tady vidíte, že řeka, tady se budou využívat tyhle ty jednotky, tady jsou ty lesy, tady když to projedete takhle, tak máte různý strategie a blablabla. Ne, my v té hře nemáme to know-how, takže vám stejně tohle říct nemůžem. Takže pokud jsou na internetu nějaký jiný youtubeři, který Wargame hrajou a pořádně ho umějí, tak ty se k tomu vyjádří. My se k tomu pořádně vyjádřit nemůžem, proto asi nemá smysl, aby jsme jakoby recenzovali nebo předváželi nový mapy v téhle hře, když se v ní pořádně neorientujeme, to dá rozum, takže z Wargameu se na kanále třeba objeví videa, ale takhle prezentovat něco v herního obsahu z ní pro nás nemá prostě smysl z těch zjevných důvodů. Takže můžeme jít dál. Tak, tady Johnny Stage, to byla vlastně jenom odpověď na ty ovladače k tomu Xboxu, takže tady to nic nebylo. Zdendo se ptá. Zdenda se ptá, objeví se ve vašem playlistu nesmrtelná herní klasika také hry, které jsou staré třeba 20 nebo 25 let? Tak, já jsem mu tady jednou odpovídal, že i hry z 90. let na mém seznamu jsou, takže ano. Nicméně, teďka bych chtěl jenom trošičku pohovořit, aby jenom lidé správně pochopili ten playlist, co to znamená. Tak je to playlist na našem kanále, kde teda působím já a Radek. Takže do tohohle playlistu budeme dávat hry, které my si myslíme, jako přece dlouhodobí hráči už videoher, počítačových her, hry, které si myslíme, že by do herní klasiky, která časem bude i nesmrtelná třeba, by měly patřit. Takže tam nemusí nutně patřit jenom hry jako Quake, Doom, který prostě dali nějakým způsobem nějakou formu FPS střílečkám, který zavedli ty herní mechaniky, které se potom dlouho dodržují se některé dodnes. Ale můžou tam patřit třeba i některé novější tituly, které prostě nějakým způsobem právě zavedly nějakou novou herní mechaniku, nebo kolem nich vznikla nějaká hodně zajímavá komunita, hrajou se dodnes, prostě byly něčím výjimečné a díky tomu se staly herní klasikou. Takže tam třeba můžou patřit i nějaké z těch novějších her a nenutně tyhle ty starší. Takže to jenom, aby jsme si vysvětlili, co my do toho herního playlistu budeme dávat. Protože třeba, když jsme si tady na tuhle otázku chytali s Radkem před chvílí, tak jsem třeba říkal, že do nesmrtelné herní klasiky by se určitě dal třeba dneska už zařadit i klidně Elder Scrolls Skyrim. Ona je to velice poměrně nová hra, není vůbec stará, ale vyšlo do ní onerní počet výborných módů. Stále kolem toho existuje obrovská komunita lidí, kteří do toho dávají další obsah. Stejně jako do předchozích Elder Scrolls her se tam vlastně přidal celý Morrowind, dokonce Oblivion a předchozí ještě díly. Ještě ne, pracuje se na tom. Pracuje se na tom, ale jako by chtěli zase na tom posledním dílu udělat komplet té celé série. Takže i tohle to třeba my by se mohli dát do herní klasiky, protože kolem té hry vzniklo zase taková obrovská komunita, tolik zajímavých nápadů, módů a je to živý, že to do herní klasiky bude minimálně patřit za pár let, nebo za pár let by se řeklo, že to už je herní klasika. A my by to klidně taky se musí zmínit, že na každém Winter Sale, kdy Legendary Edition, nebo jak se jmenuje, jde za 5 euro na sale, tak je vždycky v top 10 salech. Jasně. V té době, když je v téhle slevě. A to už jsou třetí Vánoce po sobě, teď pravděpodobně se tam opět dostane, protože Skyrim si vždycky, no Elder Scrolls hry si vždycky našli svoje publikum, jak starší, tak mladší, a kvůli modům se ještě dále rozšiřujou a ta komunita se ještě zvětšuje, jak jen může. Přesně tak. Ale největší tahák těchto z těch her je to, že je to otevřený svět, ve kterém nemusíte dělat to, co po vás ta hra chce. Ale některé mody vás dokonce i
konkrétně pro ten Skyrim, tak je asi 2-gigový mod, který přidal vlastní ostrov. Jo. Který je úplně oddělený, respektive vlastní mapu, poměrně velkou, se dvouma velkýma městama. Nebo se jim většíma pár menšíma. To je vyloženě, že v originální mapě vlezete do dungeonu, projdete to nakonec, tam zmáčknete palku, odevře se portál, vlezete do portálu a máte úplně nový svět, voice acting, je tam přes 40 hodin voice actingu, myslím, že tam je přes 100 různých questů a quest chainů. Takže jeden mod přidá v podstatě content obyčejně několika AAA titulů do hry zdarma. Mm-hmm. Takže tam je vidět, že prostě to neumře. Kdyby umřel jeden díl, tak hned vyjde další, který to ještě rozšíří. Přesně tak. Takže dalo by se říct, že právě třeba do té herní klasiky patří celá ta Elder Scrolls série. Tam samozřejmě patří Morrowind. Tam samozřejmě když patří vynecháme Oblivion. Samozřejmě ten poslední vydaný díl Elder Scrolls Online. Přesně tak. O tom se nemluví. Nicméně, co bych třeba zase řekl, že do té herní klasiky, co tam třeba bychom ale nedali na druhou stranu, je třeba výborná hra Zaklínač 1. Nicméně tahle ta hra třeba nesplňuje kritérium, že je známá. Zaklínač jednička nebyla nějak ve světě známou hrou, nějak se neproslavila. Byly tam některé zajímavé herní mechaniky, které se jinde moc úplně neviděly, ale přece jenom ta hra je výborná sama o sobě, můžu ji doporučit, s čím se mají RPGčka rádi, ale třeba do herní klasiky ji prostě nedáme. Jo? Stejně tak asi ani dvojku. Trojka, tam už je to jiný. Trojka určitě s časem se do herní klasiky asi zařadí kvůli tomu, že Zaklínač 3 je opravdu obrovská zase hra s otevřeným světem, ještě se do ní pořád přidává content a víceméně recenze po celém světě jí zase dali velice vysoká hodnocení. Některé ty herní mechaniky v ní nejsou nic novýho, řekněme. Je to vlastně vzatý to nejlepší z RPGček a okolí, i některé věci malinko z MMOček a daný do jedné hry a funguje to zase výborně jako celek, ale ta hra ještě ke všemu je právě proslavená, má výborný samozřejmě ty questy, příběh, hudbu, vůbec návrh světa a tohle to všechno díky tomu, že i je slavná, třeba potom díky tomu může spadnout i do té herní klasiky. Jo, takže asi takový nějaký jsou tady, když jsme tak nějak naznačili, co podle nás do toho playlistu patří a nepatří, takže to bude hlavně teda na nás, co tam budeme dávat. Takže tady hlavně, co jsem chtěl tady upozornit, že tam nemusí patřit jen ty staré hry, třeba i hry 5 let staré a třeba i malinko třeba novější, tam se třeba můžou objevit, protože když třeba se neřekne teď, že je to klasika ještě, protože ta hra je nová, tak za pár let to rozhodně klasikou bude. Takže asi takto. Dobrý, takže k dalšímu dotazu. Denis Special 9. Ta Majka. Ano. Plánuješ točit Silent Hunter 4? A co je lepší si koupit? 4 nebo 5? Výborně, takže na první otázku jsem odpověděl hned z začátku a k druhé otázce, tak já rozhodně doporučuji 4. Takhle, 5, jsou lidi, kterým se 5 líbí. Mně, jako konzervativnímu člověku, který hrál předchozí díly, se 5 nemůže líbit, protože 5 je udělaná pro široké masy a už to prostě není ten simulátor, jak má být. Chybí tam spousta prostě ovládacích prvků. Ta hra i na nejtěžší obtížnost je zjednodušená, je tam tupý AIčko a celý to prostě nefunguje tak, jak by mělo. Toť můj názor. Takže rozhodně si koupit raději 4. Pokud ten člověk chce hrát simulátor, ať si koupí 4. Pokud chce hrát hru, ve který s jednou ponorkou potopí 50 lidí. 50 lodí. 50 lodí za jednu patrolu a vrátí se do přístavu přezbrojit a půjde potopit dalších 50 lodí, protože hej, jedna ponorka porazí celou britskou flotilu, tak si kupte 5. Jo, ale na předchozím kanálu jsem na tyto hry jak na 4, tak na 5 dělal videa a z nich bylo poměrně zřejmé ty nedostatky té 5. Právě rovnou v porovnání se 4. Navíc na Silent Hunter 4 existují výborné módy a nepotřebujete k její instalaci Uplay. Yeah. No a jo, asi takhle k tomu. A navíc Silent Hunter 4 opět dneska rozjedete na čemkoliv prakticky, takže výborná věc, můžete to hrát i na notebooku a podobně, nicméně jo, myš je k tomu minimálně doporučovaná, protože na touchpadu simulátor moc jako si nezahrajete. A to máme všechny dotazy, protože je tady ještě jeden poslední a to není dotaz. Teďka máme nějakých 19 minut záznamu, který ještě prostříháme o nějaký ty nepotřební části. Takže co bychom teďka mluvili v nějakých nadcházejících 5 minutách, řekněme.
Tak Radku, já jsem ti na minulém Geek Talku říkal, že by si měl nahrát tu svoji příhodu z autoškoly. Ano, to jsi říkal a já jsem se zmínil o tom, že ji určitě nahraju. Jak jsem na to nemyslel a pak jsem si vzpomněl, že bych něco takového měl udělat, a tak jsem pátral v paměti a nedopátral jsem se, co jsem vůbec vlastně chtěl říct. Takže příhoda se stala a někde existuje, ale moje hlava ji teď nemůže dohledat. Jinými slovy, Radku, ty chceš říct, že jsi zapomněl na tu příhodu, co jsi chtěl říct, jo? No, takhle, to je to, jak můj mozek vůbec funguje, jo? Já si nepamatuju, respektive takhle, já si pamatuju strašně moc věcí, ale je to tak, že já si je prostě vysegmentuju a odházím někam do kartoteky. Problém je v tom, že pak je to nějak, jakoby kdybychom to vzali obrazně, s čím už jsem tak trošku začal, tak moje hlava je obrovská kartoteka, která nemá rejstřík. A bez takového rejstříku se to velmi blbě hledá. Takže většinou já, když něco hledám, tak narazím na spoustu dalších věcí, které mě většinou dokonce i distrahnou od toho, co vůbec hledám. Takže ne, na příhodu jsem si nespomněl. Vzpomněl jsem si na jinou, kterou jsem Majkovi vlastně říkal. To bylo, to bych tady mohl říct, není to tak vtipný a tak dlouhý, jako jsem plánoval tam tu druhou, kterou si furt nemůžu vzpomenout, co sakra jsem myslel, že řeknu. Ale to nevadí. Ale tohle se byla příhoda, kde jsme měli jízdy v autoškole zase, respektive já jsem měl jízdy a instruktor mě poprvé vytáhl prostě z města ven. S tím, že prostě budeme jezdit takhle po venku kolem Kutné Hory. A nějak si mě nevšiml, prostě navet mě na nějakou silnici a nechal mě jet. Tak já jsem jel. Já jsem víceméně furt nějak. Občas mi řekl prostě tady doprava nebo takhle. Samozřejmě v autoškole platí, když vám instruktor nic neřekne, jedete buď rovně, nebo po hlavní ulici, pokud jste na hlavní. Pokud něco řeknete, tak jedete podle toho, jak řekl. Pokud je to svině, tak vám řeknete, ať jedete do jednosměrky a na to bach. Ale to většinou nedělají. No, někdy právě pozor, někdy oni jsou trošku jako hajzli a řeknou vám, ať uděláte něco, co byste podle dopravních předpisů neměli a čekají, jestli to uděláte. A když jo, tak máte problém. No, hlavně pak při zkoušce, no to je taky. No, no ale tak jsem jel a ty autoškole byly 90-minutový jízdy, anebo odjete jich nějakých 50 kilometrů. A já jsem těch 50 kilometrů, respektive 67 kilometrů, já jsem ujel za necelých 60 minut. A ten instruktor mě dvakrát upozornil na to, že abych zpomalil, jako jel jsem v rámci zákona, že jo, 90 mimo město, kde bylo povolený, ale několikrát mi řekl, že ať zpomalím, že prostě takhle jakoby ten čas lomeno palivo, který má jakoby každý student na jednu jízdu vyšetřený, no, zaplacený, jo. Tak jakoby vyjedu dřív, než má skončit ta moje jízda. Já jsem to nějak jako neregistroval a pokračoval jsem dál. A teda po těch nějakých 53 minutách mi řekl, mě teda, když už viděl, že to se mnou fakt nemá smysl, tak mě vytáhl někam úplně do strašné vesnice. Tam jeli jsme po normální cestě, pak se změnila v českou vesnickou cestu, takový ty vesnice, které nejsou na hlavních tazích, ale někde úplně 100 km mimo dálnici. Jo. A z toho jsme si jeli ještě na polní cestu, kde nebyl skoro žádný rozdíl, až na to, že už to nebyl asfalt, ale hlína. A tam po chvíli jsme zastavili a řekl, no tak tady zastavíme, vypneme motor, jsem vypnul motor a čekali jsme 15 minut. Po 15 minutách přišel student, co měl mít hodinu, respektive jízdu po mně, o hodinu později. Takže tak jsem mu trošku urychlil, kdy měl jít na jízdy. No. Takže tohle je jedna z příhod, na kterých jsem si vzpomněl z autoškoly. Tak jestli se Radkovi vybaví, nicméně ta původní, kterou chtěl říct, tak určitě nám to někdy prozradí. Jinak, Radku,
To byste museli řekl... mluvit se mnou v té době, když se mě to napadlo. Jak Radku, to je, jestli někdy bude mít nějaký trička, tak to, co jsi řekl o svý hlavě, to je dokonalá náplň na něj, jako jo. Jo. Tvůj mozek je velká kartoteka bez rejstříku, to je dokonalý, jo, to se určitě použije jednou. Jo, no. Ano. Radek, 16.10.2015 v Praze. To už vidím, to jakoby karikatura, moje hlava zvětšená, tam jakoby pohled, že jo, průřez do hlavy a tam místo mozku prostě ty kartotéky a tam stojí malý Radek a hledá rejstřík. Jo, no. Na Steam Greenlight se nám dostala hra RVBI, respektive R2TVBY Grim Eclipse, neboli Ruby Grim Eclipse, pro lidi, co znají série Ruby od Rooster Teeth, tak to je věc, kterou můžete na Greenlightu podpořit a zahrát si na Steamu, jakmile to projde přes Valve, takže všem, co znají tuhle sérii, doporučuji, všem, co ji neznají, najděte si, je zdarma ke slednutí celý dvě sezony, třetí vyjde brzo, nebo začne vycházet brzo teda. Je to přímo na internetu, když se napíšete R2TVBY Rooster Teeth. Takže hned zase. Tak můžeš jinak, jinak, jestli máte pravdě rádi anime, nebo i ho třeba rádi nemáte, tak je to něco s tím spojený a je takovou pěknou udělanou grafikou příběh o čtyřech holkách v fantasy světě, je docela zajímavý. Na škole. Tak. OK, takže já se dostanu k tomu vtipu, protože když už jsem tady Radek dostal k tomu svému úžasnému výjevu, který už je teďka tak nějak zarámován, zvětšněn tady tímhle videem, tak já jsem si hned řekl, tyjo, že bych to přečetl vtip, který mi dneska dorazil na mail od mého otce. Mm-hmm. A OK, možná některým se bude líbit, protože malinko možná není úplně politicky korektní, ale je to vtip a já si myslím, že v rámci toho, jak je to celý postavený, je to v pohodě. Takže přečteme si vtip. První školní den na americké střední škole představuje učitelka nového žáka Sakiro Suzuki. Přistěhoval se s rodiči z Japonska. Hodina začíná a učitelka se ptá. Uvidíme, kdo ovládá kulturní historii Ameriky. Kdo řekl, dejme svobodu nebo mě zapte. Robové ticho ve třídě. Jen Suzuki zvedne ruku. Patrick Henry 1775 ve Filadelfii. Výborně, Suzuki. A kdo řekl, stát je národ a národ nesmí zhynout. Suzuki se postaví a říká, Abraham Lincoln 1863 ve Washingtonu. Učitelka se podívá na spolužáky a říká, stydím se za vás, Suzuki je Japonec a zná americkou historii lépe než vy. Zadu se ozve tichý hlas. Polip mi prdér, zasraný Japončíku. Opět ticho, učitelka. Kdo to řekl? Suzuki zvedne ruku a bez vyzvání odpoví. Generál MacArthur 1942, Guadalcanal, Lila Boroka 1982 při valné hromadě firmy Chandler. Třída je zcela ticho, jen zezadu se ozve. Je mi z toho nablití, učitelka křičí, kdo to byl? Suzuki odpoví okamžitě. George Bush, starší japonskému premiérovi Tanakovi v průběhu oběda Tokio 1991. Jeden ze studentů otráveně řekne, vyhul mi! Učitelka hystericky. A dost, kdo to teď byl? Suzuki bez smrknutí oka. Bill Clinton, Moneky, Levisko 1997 ve Washingtonu. Oválná pracovna Bílého domu. Další ze studentů zařve. Suzuki je hromada sraček! A Suzuki opět sklídnem. Valentino Rossi při velké ceně motocyklů v Brazílii 2002. Třída zcela propadne hysterii, učitelka upadá do bezvědomí, dveře se otevřou a vejde ředitel. Kurva, takový bordel jsem ještě neviděl, Suzuki. Andrej Babiš, český ministr financí při předložení státního rozpočtu Praha 2013. A tady se s vámi loučíme z pátého Geek Talku za CGS. Přejeme vám pěkný zbytek dne. Mějte se dobře a nazdar. Čau.